fenomenální pochoutka, která proslavila Prahu po celém světě. To je pražská šunka. Víte ale, jak se dělá a kde si dá tu vůbec nejlepší? Po tomhle videu už budete. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze, ale i jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. Díky klukům z Prahy všichni víme, kde si pražskou šunku rozhodně nedávat. My to ale dnes vezmeme z úplně opačného konce a ukážeme vám, kde za mě dělají tu nejlepší v Praze. A také se podíváme doslova pod pokličku, jak tato gurmánská legenda vzniká a proč je tak dobrá. A to vše v doprovodu velmistra v oboru Františka Kšány. Než se ale do toho pustíme, mám jedno varování. Tento díl rozhodně není pro vegetariány. Tak pojďme na to. Nejdříve něco málo ke vzniku pražské šunky. Psal se rok 1857 a řezník František Zvěřina po sérii experimentů s úpravou celé vepřové kýty z kostí začal prodávat ve svém malém krámku v Celetné ulici vlastní šunku a nazval ji pražská. Její chuť se zakrátko stala tak věhlasná, že se jí snažili napodobit řezníci nejdříve v Praze, pak v Čechách a nakonec po celé Evropě. Po mistru Zvěřinovi převzal výrobu Josef Jeřábek. A aby výrobu rozšířil, nechal si postavit továrnu na uzenářské zboží v osadní ulici v Holešovicích. Objekt i původní komín tu stojí dodnes a i přes znárodnění se nakonec dostal zpět do rukou rodiny. Ta dnes objekt spravuje a hrdě se hlásí k odkazu svých předků. Funguje tu kultovní kavárna Osada, kde si můžete dát šunku z Amasa. V průběhu 20. století se postup na výrobu pražské šunky neustále upravoval, ale originální receptura nikdy nebyla vyzrazena a je stále v rukou rodiny Jeřábků. A tak se dnes tvoří nová éra této lahůdky a my si ukážeme, jak se dělá ta nejlepší pražská šunka, která se té původní snaží co nejvíce přiblížit. Právě tu nám dnes ukáže zkušený řezník František Kšána. Ahoj Danieli! Ty jsi přesně jak švýcarský hodinky. Jak se máš? No super. Jdeme se podívat, jak se dělá pražská šunka. Připravili jsme se na to. Super. Kolega už měl nějaké operace, ale hlavně, co jsem přinesl ukázat, to jsou vlastně publikace, z kterých my vycházíme, že tu šunku, kterou ti dneska ukážem, tak to jsou zhruba 30. 40. let. A to jsou taky poklady pro mě, že člověk z těch spoustu věcí se naučí. A tam jsou právě zmiňovaný, a to je superová věc, když děláme větší kejty, že přeštíky mám zatím tak větší velikosti, ty kejty mají kolem 10 kg, tak právě ty kejty se nastříkujou solným mlákem. Jo. A už je to způsob starý z nějakého 19. století. Jo. A tady to je takový poklad. To napsali chlapi začátkem 50. let a tam jsou dokonalé popsané způsoby právě solení i těch starých šunek a je to úplně geniální knížka. De facto takováhle kniha už nikdy nebyla vydaná. Je to možná trošku škoda. Tak my teď co je v té knížce, tak se půjdeme podívat, tak super. Jak se to dělá. Tak pojďme na to. Díky. Jsme připraveni. Tak Dane, pojď se podívat, jak to vypadá v syrovin. Super, už se těším. Protože vždycky základ dobrýho obchodu je přijímka zboží. Dneska máme právě závozový den přeštíků. My zase vidíme vlastně u toho masa, no. Tady, když se člověk podívá jako moderní řezník, který je zvyklý pracovat s moderním masem, je takový jako docela hubený a je relativně tučný. Myšleno, že má ten jo. Špek, jo. Že má tady vidět tuk, že tady ten tuk je takovej velký a ten na té kejtě tuk. Že kdybychom měli moderní prase moderních premen, tak je to celý větší, zhruba třeba jako o třetinu. Je to takový víc jako zmasilejší, tady není vidět žádný tuk, tady je možná tak centimetr, půl centimetru. Tu přeštickou kotletku, tady mám nejradši to tučí. To je přesně právě ono, to je důležitá věc, která se taky standardně nedělá. I ten tuk je prostě základ, nositel chuti říká, jako každý, ono to opravdu tak je. To nejvíc na to. Jo, přesně tak. Takže takhle vlastně víš, jak to v tom naturelu. Takže tady to maso se vlastně připraví, rozbourá a ta šunka, to je ta vlastně zadní noha. Je úplně jedno, jestli levá nebo pravá. Tady ze zní právě odstraní ty části toho bučku, tady co mu říká paždík. Tady to skřížová, když si člověk vlastně narazí zadek a bolí ho tady jakhle vzadu, tak to je přímo tady, kde člověk už chybí ten ocásek, ale to praso tam ještě má. Vlastně tady to ta vlastně šunka, která se už nakládá. No, a to vždycky v těch starých knihách psali, je důležité, aby to maso dobře bylo vychlazené a teprve potom si solí a to už si prostě za chvilku ukážeme. Jo, super. Z jedné chladí jeden do druhý. Si nám to tady připravili.
Aby jsme se prý ukázali, jestli nám to taky tak dobře půjde. My ty kejty, když vlastně vybouráme, tak si je na den dáme do láku. Ten lák totiž udělá to, lák je vlastně studená voda s troškou soli. Ten lák totiž ti vyčistí tady tu povrchovou kůži, vyčistí ty tady to maso. Tady ta kejta už je nějakým způsobem zaříznutá, říká se praským řezem. Jo. My teda trošičku víc ještě zařezáváme do pánve, že trošku tý pánve odpajícneme, že tady je taková hodně tučná část toho přeštíka. Kdyby jsme měli ty původní, co se dělaly ty pražské šunky, tak ty kejty byly 5 kg, že byly malinký. Tady ty, kolik by si říct, taková kejta má tady ta? No, já mám odhad tak 11 kg. Potíškáš. No, co? Tak 15 spíš. No, hele, bude mít je 10-11, jo? Ono, se to, no, tak ono se to nezdá, není to úplně tak moc. Teď si ty kejty musíme trošku upravit. Tady se podíváš, tady jsou takový, dalo by si jako nehezký části, když to jsou takový jako vazivový blány, které jsou prostě někde schovaný. Takže ty si tu šunku ještě takhle doupravíš, co ty kluci bourači třeba zanedbali. Tady ještě trošičku, pojď tady ještě kvůlko, pozdrav na ty ruce. Můžu i to maso? Jo. To jsou tedy jen takový povrchový, jo. Tady už to vypadá dobře, tady možná ještě takhle, když se budeš tak hodnej. Super. Neříznul si se, to tě chválím. Tak zapneme si. Tady ten nastříkovačka, jak jsem ti ukázal v té knížce těch 30. let, tak tohle nějaký ten Nachmilner de facto vymyslel, když se to možná použilo nějaký 19. století a nazval to vosy obchodně. No. A je to vlastně stříkačka, kterou když držíš, tak vlastně si tam stříkneš trošku láku. No. A to je důležitá věc, protože ta kejta je trošku potvora a jede tady ta hlavní tepna. Tak ona jak jde vlastně podél stehenní kosti a ještě ke kloubům, tak vlastně v těch částech se to špatně prosoluje. A ty vlastně musíš vědět, kam máš píchnout. Tak. A stačí, super. A ještě jednou, lehce zmačneš a vytahuješ. A dobrý, dobrý, super. Jo. Šunky máme nasolený. Děkuji za pomoc, zatížíme. Tak jo, a já to odvezu. Důležitá věc, že ten lák je vlastně spočítaný akorát, to znamená, že by ani moc ani mal zatížený, cedulku máme. Super. A teď 14 dní to tady bude čekat. Okay. Zbytek samozřejmě s těma šunkama nebude, ale tak ujížděj. A je to. No. Tady ty šunky dáme udit. No. Podíváme se na datum. Ono totiž ta voda vlastně zraje a vytváří se během těch 14 a více dnů právě ta chutí šunky. To je hrozně důležitá věc. Teď jdeme opláchnout a navěsit. Takhle tu šunku vlastně pověsíš. A celou dobu si právě krásně drží de facto ten šunkovej tvar a bude moc fajn. Okay. Tak, jo, tak, tady. Tak. A tady ty hůlky. A takhle. Paráda. Tak. Super. Vždycky se musí dávat do sebe. Všecky hezky proudily, abys ten kouř dostal všude. Tak, dobrý. Tak. Teď o 90 stupňů. Tak. Super. Tady mi ještě takhle počkej. Jo, ještě tuhle tu jednu. Tak. A teď tam s tím budeme muset trošku hupnout. Tak. A je to tam? No, vidíš. Tak. Tak pojď zavřít tu díru, je to hrozně jednoduchý. Tak, dobrý. Tak, a je to. Super. Víš se, tohle okýnko neřestí, hele. Ono ta šunka, dneska jsme si udělali takových pár kroků a takhle ta šunka vlastně ve výsledku vypadá. Ono si říkalo, že se utí do zlatova. Nevím, jestli tady je to do zlatova, ale tohle naše taková standardní barva. Takže jednoduše zabalíme jako takovej vánoční dárek. Dáme do brýnky a může jít na expedici. Dělí. Do našeho masa, tak, kde si není půjdeme ochutnat. Tak já ji vezmu, ať se náhodou po cestě, ať se náhodou po cestě nestratí, ne? Danieli, teď je vlastně na řadě ta nejlepší část toho všeho konzumace. Děkuju, vypadá to nádherně. Ono vlastně tu šunku podávat, za mě nejlepší šunka tak, jak je. Nemusí se k tomu vymýšlet žádná složitá omáčka, ani cokoliv jiného. A vlastně typicky česká věc, jako je skvělý chleba, co dějí kolegové v Esce, trošku křenu a trošku okurky, prostě za mě bohatě stačí. No. V prvních sekundách ty cítíš hmotu, takovou, která si začne v kuse rozpouštět. První, co je taková jako lehká slanost a teprve potom přichází ta šunková chuť, ale jako dokonalá šunková chuť.
Tak díky moc, Franto, za dnešní natáčení. Vůbec není záč. Doufám, že ti chutnalo, že ti u nás líbilo. Super to bylo. A právě tady se dnes rozloučíme. Ale ještě než půjdete o video dál, jsem zvědavý, co na toto video říkáte. Máte rádi pražskou šunku a jak si ji dáváte nejraději? Napište mi to všechno do komentářů. Za mě je tento díl tak trochu srdeční záležitostí. Když jsem byl malý, tak se nedala sehnat. A tak jsme si na Vánoce dělali celou šunkovou kýtu. Zpravidla jsme ji během těch pár dní snědli. S křenem, hořčicí, vejci nebo jen tak. Máte podobnou zkušenost? Jestli je něco dalšího, na co z české kuchyně nedám dopustit, tak je to koprovka. Tu buď milujete, nebo nenávidíte. Není nic mezi. Pokud patříte do toho prvního tábora, máme pro vás tipy na místa, kde jí mají fakt nejlepší. Podívejte se na video, odkaz najdete dole v popisku. Nebudete litovat, to mi věřte. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou!